Tak jo, hele, za pár sekund nám to začíná, vstoupili jsme do nějaký maňáskový show. Takže do divadla. Já nevím, co to je, protože tady budou nějaký maňásci, nebo to je ponožka, nevím, si můžu dát ponožku na ruku. Kamu, je to ponožka, čum? Koukáš do té televize? Jo, počkej, ale já mám bílou. Týpek si prostě nasadil, že jo, ponožku na ruku a mluvil. Hele, nahoře máme 5 srdíček minecraftových a teďka jsme tady u gramofonu. Ne, to bude židličkovaná, no, židličkovaná. On ho ubil! On Co to je? Ten gramofon. Proč se to točí tak rychle? Já mám strach. Já taky to nestihnu. Můžu si sednout už? Zastav se. No, mám to! Mám to, stojím, teda sedím. A my hrajeme dál? Ne, ale já to dám. Ne! Odtukal židli, běž. Sedím. Bomba. Kamo, on to zabije úplně, ale za chvíli. Nechtěl bych. Já myslel, že prostě jim to vezme život a půjdeme do další místnosti, ale asi ne. Vzal jsem nějaký diamanty. No až teďka, že ho jdeme dále. Jo, takže jsme hráli 2 kola. Tak pojď ale, 2 kola! Mám jít do sklepa asi. Já jsem to nečetl, co to psalo? Já nevím. Jdeme dál. Kamo, to jsou ty hračky. Takový ty, jak kvíčí, než to zmáčkneš, gumový slepice, žlutý. Pro psy. Jo, a jak to dělá, jak udělá ten zvuk, jak to dělá? No to zmáčkneš, počkej, já to zmáčknu teďka. Zmáčk? No, přesně taky to dělá. Ne! Já to nechápu. No, máš stát ne na červeným, podle mě. Ne, co? Že nesmíš stát na červeným, ne? No, až to zastaví, podle mě. A kdy se to zastaví? Já nevím, já to nevymyšlel. Oheň! Já tam stál! A žiješ, ne? No, žiju, ale vzala mi to 2 srdce. Já mám furt 5. Já si koupím. Já mám 4 coiny jenom, aha. Co to je, kámo, za nosáče? Tady by měl být Elmo, ne? To seš ty tady to na tom obraze. Co tady? Nevím, je tady jakoby please stand by. Jo, budeme muset čekat. Musíme to číst dole. Ne. Musí někdo umřít. Připrav si to, zbraň, tady budou asi někde zbraně. Jo, tady. Aha, uprostřed, a já byl úplně dál třeba. Co jsem to já medvídka! Já mám Santa Clause, nezabij mi, podvolník, pojď já srdíčko. Dobrý, jdu do někoho. Hápko, srdíčko, týpek. Zabil jsem. Sakra. Ještě jednoho. Duho. Já jsem schovat. Mám ho. Mám ho. Ty máš taky štěstí, že jsi řekl a tě nechám. No mám, protože jsi mi majzl zrovna. No a majzl bych tě znovu, že jo, plišákem. Ty vole, já měl Santa Clause. Já to nestíhám číst. Jo, že si máme vybrat, jakoby, jestli jsme hodní nebo ne, že si zachráníme přátele, anebo. Mě! Oni mě nezachrání, oni jí dávají no, protože mám 5 srdíček, že jo, oni se mi chtějí zbavit. Tak čau. No, jo. Tak čau. Co se stalo? Počkat, žiju? Ty žiješ? No mám furt 5 srdíček. Asi nějaká holka mě tady i zachránila. To jo, ale vypadalo to, že většina dala jakoby, že nezachránit. Oh. Co to je za červa tady? Srdíčko, koupím si konečně srdíčko. Kolik stojí srdíčka? 10, dám přímo 10. Já taky. Nice, mám srdíčko, jenom jedno, ty vole, tak to dobře chabí. Ale já si nemůžu koupit asi. Jo, můžu, mám 6 srdíček. Já jdu na záchod. Já jsem Skibidi Toilet. Skibidi Roblox. Kámo, ty oči tady čum. Fu. Wow. Tak to je fakt wow. Tady ten čokoládový muž zabil někoho. On mě chce! Tak já mizím. Jo, aha, jenom když Puppet Master řekne, tak máme zmáčknout. No co máme zmáčknout, že jo, musí říct. Barvu. No ale říkám, že musí říct, co máme zmáčknout. Bacha, on tě mlátí. Teď je byl. On tě zabil. Já dávám revive. Nedávám revive, sorry. Zelená. Rychle, mám to. Počkat, don't! Já jsem mrtvej. Já nevím teďka, co jsem udělal. Jo, máme zmáčknout. Tady je zbraň, ale nemůžu ji sebrat. Ty jsi mrtvej, takže je to na mě. Ty jo, ale to neplatí, on má prostě furt zbraň. Asi. No, on mě zabil prostě, to neplatí. Asi teda má zbraň. Takže zmáčknu modrou. Co? Tam se objevila červená najednou. Já to nechápu. Tam bylo nemačkej červenou, tak jsem zmáčkl jinou barvu a 2krát mi to ubralo. Mám 1 život. Promiň, já umírám z té ponožky, co tady mluví. No, takže se budeme vyhejbat něčemu. Bodáky. Já mám 1 život. Což pojedu i z druhé strany. Já nechci umřít, mám 1 život. Proč mi nedal svůj život? Žiju zatím. Ty máš štěstí. Proč? No protože jako máš furt srdíčko, víš co, a jako jde to rychle. Já umřu za chvilku, neboj. On je jaký rychlej! Jsem mrtvej. Vyhrál. Vyhrál Petr Santa. On jde fajtit proti ponožce. Ale nemá už žádnýho kámoš, aby mu pomohl někdo. Myslíš, že to dá? Podle mě jo, však je plně nabitej. Měl má 4, ne 5 životů má. Ty vole, ponožka docela OP. Hlavně má křídla. Má křídla, no. A ta ponožka už má docela málo životů. Jo, on mu takhle bere na jednu ránu, aha. Jo, on už ho zabil. Fuj, tak špinavá ponožka. Tak aspoň podíváme, že jo, na to, jak vypadá ten boss fight a pak dáme ještě hru. Ale to dá, to je easy, už se leží, že jo, ponožka. To je docela jako zajímavý battle, ale. Teď má 2 kámoše. On trefil. No, on trefil ty malý kámoši, že jo. Metaláci mu tam hrajou v pozadí. A konec. Jo, díky za ukázku vinu. Hele, začíná nám nová hra. You will live, you will die. Teďka určitě nebude stejná hra, si myslím. Já doufám, jak to totiž jiný teďka levely. Ten týpek jak kouká? To je Skibidi. 1, 0. Červená, tady. On má nějaký speed? Zase červená. Jo, stačí dashnout. Jo, on je za krátký ten cooldown na to. Tak rysa. Bez stanu tady, ukáž. Jo, on mi dal coiny. Třeba bude za dveřma, nevím kdo. Tady má někdo dlouhý nos a ten už byl minule. Otevři dveře, teď. Ty krásy lítající televize. Na provaze. Pověšená. Tady to vypadá velice nebezpečně, ale. Lasery. A bacha, budou střílet z těch stěn. To bude pain. Takže ze spoda tady. Jo, takhle, tak to je pojď. Jo, on tady mají ryby. Tak co to je? Já myslím, že pojedou takhle lasery ze spoda. No podle mě taky pojedou. Jo, už jedou. Lízli tě? Jo, lízli mě. Tam spadl kebab, nebo co to bylo, protože to durum. Lízlo mě to znovu. Jaj, ty vagone. To prděle! No, promiň, já umřu. Z druhé strany, nedělej. Promiň, já mám 2 srdce jenom. Ne, zapomeň. No, promiň, opustím, tohle to mi nešlo. Ne, no tak já si opustím s tebou. Já to chápu. Jo, ono to je totiž jako Simon says, že jo? Jo, když to řekne Simon, tak to máš zmáčknout, když to neřekne, tak to nemačkej nic. Jo, takže to musí říct Puppet Master prostě. Jo. Tak nic, pokud to chápu správně. Ty hajzle! No, tak jak? Jsem mrtvej, čau. No prd řekl, nemačkej re, tak co mám zmáčknout? Asi zmáčknout, takže to je opačně! Já mám 2 srdíčka. No měl jsi zmáčknout červenou teďka. Aha, Puppet says press yellow. Jo, aha, jo, my jsme jdeme 9, dobrý, tak nemačkat yellow. A jakou mám zmáčknout teda? No žádnou, jo. Prostě když to řekne Puppet, no dobrý. Ty jsi to obrátil, ty, a ti přijdu dát loket. Ježiši, manko, nejde to třeba princezna? Jo, kdy polibek. Počkej, my hledáme páčky. Jo, hledej si páčky, já na to tady čekám jenom u dveří. No jo, ale tady byl bubáci, ne? Jo, jsou, dělají bu. Já už si chci koupit něco, kámo, mě tady všichni dobijou. Ne, a jo, to je dobrý, já jsem skoro tam zaskří. Já nevím, kam mám jít. Já půjdu taky zaskří. Já jsem schovaný za popelnicí. Já tě vidím. Ten týpek s palicí, běžte do sebe, prosím, a mě nechte bejt. Počkat, žijem. To jo, ale pomíne týpek s palicí asi. Aha, dobrý. To není srdce. Fakt dík. Jo, počkej, zombie ruka, to dává 2 srdce. Co? Nice, mám 4. Aha. Banger, a budu točit film teda si s kamerou. Tak dobrý. Takže ty máš 4 srdce, já mám 3 srdce, to bychom možná mohli přežít. Já pohladím tu kočku tady. Doufám, že mi to přidalo štěstí, že jsem pohladil kočku. Pohladil si kočku? Nepohladil. Tak běží pohladit. Ono se to zavřelo. Jo, musíme zůstat. Ne. Budeme padat z té platformy a musíme se prostě co nejdýl tady udržet. Cože? Jo, my jsme majzovat. Hele, do sebe nejdem, jo? Jo, tak jo. Jdeme tady do toho, do černo... Ne, počkej, ty než fanoušek, to chci nechat. On mě majzl! Ne, tohle přežij. Jo, my musíme stejně jenom schodit. Jo, no já vím, ale když shodíš, tak asi přijdeš o srdce, podle mě. No teď jo. Hlavně nech toho černokněžníka, to je ten Petr Kohout. Já umřu. Ne, ty máš srdce. Jo, jsem mrtvej. Jednou jsem zabil. Ne, nech Raidera! Mamo, trefil jsem ho, zhodil jsem ho dolů! On půjde po mně teďka. No mi taky zhodil! No, já mám 2 srdce! Teď! Já jsem skočil, já jsem taky spadl. Zabilo mě tady Káně, ne Káně, kachnička. Ale já dám revive, nebo já dám revive a pomstím tě. Jo, musíš. Jsem bajek, dobrý. Oh, tady jsou kočky s kloboukem. Rád bych odjel na té tříkolce, ale nefunguje. No dobrý, takže zase se jdeme vyhýbat tady. Mám se nechat zabít? Ne, ne! Zkusím aspoň tady to kolo zvládnout a pak se zabiju. Nebo já nevím, tady nás ještě strašně moc, já to nechci hrát tak dlouho. I když? Co když teďka bude ten boss po tomhle? No to uvidíš, ale nevím. A hlavně my bychom to viděli jako vy toho bosse. Kdybys tady byl ty, víš co, ale já jsem tady sám. Hudba tady hraje dramatická. A ono jde vlastně i tady udělat ten dash, já jsem úplně na to zapomněl předtím. Protože já jsem vlastně umřel zbytečně. Minule. Jsi mi to taky mohl připomenout, že můžu kvěčkem dešovat. No můžeš dešovat. To už je trošku pozdě. Tak kolik jich ještě pojede? Já budu stát. Tak ne. Tak ne! Já chci stát, ale. Musím se furt hýbat. Teď budu stát. Píchlo mě to. Nedešnul jsem. Píchlo mě to znovu a znovu! Jsem mrtvej. Jsem prostě mrtvej.